Lucko. A nožem se to nejí už vůbec. Nech to máslo. Pokakáš se. Pokakáš. Necháš to? Lucko. Dej to mámě. Dej mi to. Moc dobrý máslo, jo? A co papáš? Máslíčko? Dej to mámě. Dej to mámě. No, dej mi to. Dej mi to. Vyřvát, vej zase. No. Lucinka. Nejez to máslo takhle. Tam máš rohlíčky namazaný. Hele, spadneš, Luco, a dost. Pálí, no, tam nemůžeš jít na kamna. Tak stačí, jo?